Potřeba ho pohřbít. Nech naše duby s jejich plody na pokoji. A poděkuj Pánu Bohu, že tě nikdo neviděl. A proč? Tvoje provinění se dá omluvit jenom tím, že ještě neznáš naše zákony. Pochop, že podobná znamení tu jsou pro výstrahu všem darebákům. A s každým oběšencem je naše Francie o jednoho mizeru chudší, o lupiče nebo podvodníka. Jsou to tedy důkazy spravedlnosti našeho panovníka, to je vše. Já být králem Ludvíkem, zakázal bych si takové důkazy blízko svého hradu. Až tam musí být cítit, jak velice odporně páchnou. Nevím, v jakém světě si dosud žil, příteli, ale tady poznáš, že nic nevoní příjemněji než tvůj mrtvý nepřítel nebo zrádce. Pozor! Podívej. Takhle je ochráněno okolí královského hradu. Na Ludvíkově místě bych kolem sebe nekladl pasti ani osidla, ale choval bych... Tiše, tiše. Každý lísteček v tomhle lese má uši. A každé tvé slovo může král uslyšet.